Vítra a senior Vítra. Tak dámy a pánové, tímto považuji dnešní akci za úplně a totálně zahájeno. A ještě než předám, děkuji Viktorovi, děkuji senioritě, ještě než předám svého kolegu moderátorům, tak jedna jenom taková věc, posledně jsem jeden poctivý nálezce našeho peněženku z celary, někomu z vás spadla asi. Podívejte se všichni, kdo jste dostali peněženku se základním dolarovým kontem, jestli náhodou není vaše,